Neřešitelný problém, hoši. Na to nejdu dělat. Na to nejdu dělat. Ne, to nejdu dělat. To neuděláš. Nevyšrubuješ ani to, ani to, ani to, ani to. Chceš vyšrubovat toto, musíš toto. Na toto se nedostaneš zás. To je pas vedle pasti, pičo. Musíš alternátor ven. Toto povolí všetko do piče ven, aby ses dostal na tam ten šrub. To nedostaneš. Ježiše Maria, vole. To normálne, to nemá šancu, to je gola jak prase, vole. Čím je to utahľa, to nepovolím. Nepovolím, tým pádem sa nedostanu na to. No, nenasadíš ho. Kdyby ses tam posral. Kurva! Do piče! A musím pičo sundať aj hlavu, snadno zlatá pošadiť. Ty pičo vymenil jednu trubku, kurva! Do piče! To je nemožné, tady jedinou pičovinku a musíš rozdělat celý traktor. Celý. Ty kurvy slovenské! Zakurvené! Celý traktor rozdělat, ty pičo! Ježíš, Maria, do piče! Kurva! Banání věc, která trvá, když hodně, možná 2-3 minuty u jiných strojů. Kurva! Banání věc, která trvá, když hodně, možná 2-3 minuty u jiných strojů. No když si největší blbec na země kouli, možná 3 minuty. Tady ty pičo celý, kurva jdem! Do piče! Když uvidíš někdy, zkus se podívat, kam má do trubky střikovací. Zbytku strojů na země kouli, ty pičo! Krom tohoto, vole! Já se tam nedostanu ty jiným klíčem, kurva! Já musím vyšrubovat půl hlavy do piče! Ježíše Maria, kurva! Ty co, vole? Kurva, vermi toto! Bože, piča! Kurvena! Rašiva do piče! Ta piča, kolik to je, kurva! Co to je? Kurva! Jo, to je normálně dané! Normální traktor! Kurva, že tady ty pičo, všetko musíš rozdělat! No, já ho tu nenasadím! Ani za kokot, vole! Když ti někdo řekne po slovensky tě pozdraví, okamžitě řeknu, počkej kámo, trubku a hned ho jedni pohľad, hned ho zabít, takovou trubku nos u sebe, okamžitě po té palici, okamžitě vole zabít, ty kurvy, zasrané, zamrdané.